Monarchicko-liberální koncepce sjednocení. Nevyřešená agrární revoluce, malý podíl rolníků na sjednocovacím hnutí, velký vliv buržoazních pozemkových vlastníků nebo poměšťáčtělé šlechty na politické rozhodování a strach průmyslové buržoazie před hnutím městských lidových vrstev vysvětlují, proč se nakonec prosadila umírněná monarchicko-liberální koncepce řešení italské národní otázky. Buržoazie severu v té době svým složením převážně agrární a obchodně lichvářská dala se na cestu dohod a kompromisů s feudálními a polofeudálními vlastníky půdy z jihu a přenechala oficiální vedení národně osvobozovacího boje savojské dynastie Piemontu. Tak došlo ke sjednocení Itálie převážně cestou královských výbojů. Legenda, šířená v této souvislosti italskou buržoazní historiografií, mluví o takzvaném národním poslání savojského domu, který byl na Apeninském poloostrově jediným panujícím rodem italského původu. Pro sjednocení Itálie pod Piemontem byly ve skutečnosti rozhodující tyto důvody. Za prvé, piemontská buržoazie viděla ve spojenectví a kompromisu s monarchií a starými vládnoucími třídami záruku proti dalšímu prohloubení revoluce a nepřála si nic jiného, než si její pomocí a v zájmu své hospodářské moci rozšířit platnost Cavourových liberálních reform z 50. let na celou Itálii, přeměnit jich ve svou vnitřní kolonii. Za druhé, pro orientaci buržoazie v ostatních oblastech Itálie bylo směrodatné, že se cítila hospodářsky slabší proti buržoazii piemontské, že považovala savojskou dynastii za schopnou zbavit zemi břemene rakouského a světského papežského panství a že ji přitahovala Cavourova liberální politika. Cavourova politická linie. Hlavním představitelem a vůdce bloku agrární, průmyslové a obchodní buržoazie a části šlechty, který se semkl kolem savojské dynastie s cílem sjednotit Itálii pod jejím vedením, byl nadaný politik a skvělý řečník, statkář, továrník a podílník čelné banky v jedné osobě, hrabě Camillo Cavour. Byl to nejvýznamnější italský buržoázní státník 19. století, který se ve funkci piemontského ministerského předsedy v letech 1852 až 1859 a 1860 až 61 nejvíce zasloužil o uvedení liberálně monarchistické koncepce sjednocení Itálie v život. Dokázal nemožné, podařilo se mu i přes těžkou porážku 1848 až 9 navázat na základní liberální rysy staršího Risorgimenta a vytvořil jednotnou frontu italských vlastenců od pravého středu až po demokratický levý střed. Vtiskl tím italskému národnímu sjednocení zcela jiný, ve srovnání s konzervativně vojenským charakterem sjednocení Německa, přece jen demokratičtější ráz. Cavour vycházel ve své politice rovněž z toho, že italskou otázku lze s úspěchem řešit jen jako otázku evropskou. Snažil se v tomto směru vytvořit pro Piemont co nejpříznivější předpoklady. Rozpoznal rýsující se změny v konstelaci velmocenských sil a v pravý čas orientoval Piemont zahraničně politicky na napoleonskou Francii. První daň, kterou za to musel Piemont zaplatit, bylo vyslání italského expedičního sboru na Krym. O druhé dani, kterou Francie podmínila svou vojenskou pomoc proti Rakousku, se hovořilo na tajné schůzce Cavoura a Napoleona III. V Lotrinských lázních Plombières v červenci 1858. Bylo dohodnuto, že Rakušané budou spojenými silami vytlačeni ze severní Itálie a Piemont zvětšen o Lombardii, Benátsko, Parmu, Modenu a část církevního státu, že však za to budou Francii odstoupeny dvě piemontské provincie, Savojsko a Niza a na Apeninském poloostrově zvětšněná rozdrobenost. Napoleon III. Chtěl i v budoucnosti zasahovat do italských záležitostí a proto dával před jednotnou Itálií přednost konfederaci čtyř států piemontského, neapolského, toskánského a papežského, které měl předsedat papež. Cavour s Napoleonem navenek souhlasil, byl však rozhodnut v příhodné chvíli sjednotit pod Piemontem celou Itálii. Druhá italská buržoazní revoluce 1859 až 1861 a vznik italského národního státu.
Válka proti Rakousku. Hlavním dějištěm války mezi Francií, Sardinským královstvím a Rakouskem byla v dubnu až červenci 1859 severní Itálie. Napoleonovi a Cavourovi se obratnou diplomatickou hrou podařilo vehnat Rakousko do role útočníka a zbavit je tak nároku na vojenskou pomoc Pruska a německého spolku. Rakousko se nemohlo nadít pomoci ani odjinud. Anglie přála sjednocení Itálie z liberálně hospodářských důvodů a Rusko sekundovalo Francii, aby oplatilo Rakousku jeho proradné chování za krymské války. Rakušané byli v hlavních bitvách u Magenty 4. června a u Solferina 24. června poraženi. Velmi čestně obstály proti Rakušanům také dobrovolnické oddíly v síle asi 3500 mužů, vedené národním hrdinou z let 1848 až 9 Garibaldim. Cavour ho vyzval k účasti, aby učinil válku populárnější, současně však zařídil, aby jeho oddíly byly posílány na nejnebezpečnější úseky, aby vykrvácely. Villa Franca. Přes příznivou vojenskou situaci nepokládal však Napoleon III. Za vhodné dodržet plombierskou dohodu s Cavourem a uzavřel 14 dnů po vítězství u Solferina s rakouským císařem separátní příměří. Bylo podepsáno počátkem července ve městě Villa France. Napoleon III. Přitom neuznal sardinského krále Viktora Emanuela II. Ani za hodna toho, aby ho předem spravil o svém náhlém rozhodnutí a nepozval ho ani do Villa Franky. Podle smlouvy o příměří, potvrzené pak curišským mírem, zřeklo se Rakousko jen části Lombardie s Milánem a ponechávalo si nadále vládu nad Benátskem. Italové byli úskočným jednáním a zjevnou zradou svého spojence velmi dotčeni a krajně rozhořčeni. Cavour podal na znamení protestu demisi, ale jinak se na stavu věcí nic nezměnilo. Válka skončila. Sardinská vláda se neodhodlala pokračovat v boji sama bez spojenců. Cavour však zdaleka ještě neřekl své poslední slovo. Události ve střední Itálii, kterým chtěl Napoleon předčasným ukončením války zabránit, dozrály díky Cavourově podpoře rychle k řešení, příznivému pro Piemont. Cavour se mohl už v lednu 1860 se ctí znovu postavit do čela sardinské vlády. Národní revoluce ve střední Itálii. Ještě v průběhu války propukla v Toskáně, Parmě, Modeně a v provinciích papežského státu národní revoluce, která svrhla místní rakousky orientované panovníky cizího původu a sformovala vlastní armádu, jejíž duší se stal Garibaldi. V Modeně byla utvořena jednotná revoluční vláda zastupující celou střední Itálii, která se vyslovila pro připojení k Piemontu. Napoleon III. Se ocitl ve svízelné situaci, zvláště vůči papeži a francouzským klerikálům, kteří dosud tvořili jednu z jeho hlavních vnitropolitických opor. Chtěl-li však získat od Cavoura vytoužené Savojsko a Nizu, musel vyslovit souhlas s tím, aby byl v březnu 1860 ve střední Itálii proveden plebiscit, o jehož výsledku nemohlo být vcelku pochyb. Cavour dobil nového diplomatického vítězství. Poprvé tu se zdarem využil výsledků revolučního boje mas v zájmu sjednocení Itálie zhora. Rolnická revoluce na jihu. Pro další fázi sjednocení, v níž byly k Piemontu lidovou revolucí zdola připojeny jihoitalské oblasti, měla mimořádný význam Garibaldiho expedice tisícovky na Sicílii, kde v dubnu 1860 propuklo selské povstání. Členy výpravy byli většinou dělníci, řemeslníci a rybáři, k nimž se po vylodění 11. května a po první vítězné bitvě s vojsky neapolského bourbonského krále Františka II. U Calatafimi 15. května houfně připojovalo vesnické a městské obyvatelstvo. Zanedlouho byl osvobozen celý ostrov. V polovině srpna přesunul Garibaldi své vojsko, které mezitím vzrostlo na 25 000 mužů, na pevninu. Po třech týdnech vstoupil bez boje do Neapole a 1. října zakončil vítěznou bitvu na řece Volturno své tažení za osvobození jižní Itálie. Neapolské království, nejreakčnější v Itálii, přestalo existovat. Bylo rozbito národní, ve své podstatě rolnickou revolucí, která současně představovala kulminační bod druhé italské buržoazní revoluce v letech 1859 až 1861.
Maloburžoazní demokrat a revolucionář Garibaldi dosáhl v této revoluci mimořádné popularity a v jižní Itálii dokonce strhl do svých rukou načas i veškerou moc. Nevyužil však nikde své postavení k tomu, aby rozbil feudální latifundijní systém a získal tak podporu rolnictva k dalšímu rozvíjení revoluce a sjednocení celé Itálie zdola. Plebiscit, k němuž dal souhlas, rozhodl v říjnu 1860 o připojení jižní Itálie k Piemontu. Viktor Emanuel byl v březnu 1861 na zasedání prvního všeitalského parlamentu v Turíně slavnostně prohlášen králem Itálie. Plodů vítězství lidu se zmocnil umírněně liberální šlechticko-buržoazní blok, sformovaný nyní v měřítku celé Itálie. Tento blok dosáhl svých cílů a i když ještě vně italského království zůstávali papežský stát a Benátsko, nemínil si kvůli tomu znovu zahrávat s ohněm revoluce. Proto zmařila v srpnu 1862 královská vojska palbou na svazích Aspromonte. Nový Garibaldiho pokus o samostatnou akci, tentokrát jeho pochod na Řím. Raněný Garibaldi byl uvězněn a omilostněn teprve po četných protestech v Itálii a v cizině. Brzy potom, 1864, uzavřel italský král s Napoleonem III. Dokonce konvenci, v níž přislíbil nedotknutelnost papežského státu. Vláda využila k dovršení sjednocovacího hnutí teprve příznivé mezinárodní situace v druhé polovině 60. let války prusko-rakouské, připojení Benátska pražským mírem a porážky Francie Pruskem, obsazení Říma 20. září 1870. Řím se stal v lednu 1871 hlavním městem jednotné Itálie. Charakter a výsledky sjednocení. Na rozdíl od Německa nebyla Itálie sjednocena jen zhora dynastickými válkami a diplomatickými manévry, nýbrž kombinováním revoluce zdola s revolucí zhora, při němž řízení zhora nabylo vrchu. Konečná forma jednotné Itálie dostala tak málo výhodnou podobu pro národ a lid. V Itálii zůstaly zachovány monarchie a statkářské vlastnictví půdy jako tíživé dědictví feudální minulosti. Rolnictvo, představující hlavní masu obyvatelstva, bylo přes všechny oběti a účast v Garibaldiho bojích vydáno na pospas procesu pruské cesty vývoje kapitalismu v zemědělství. O charakteru jednotného národního státu Italů svědčila především jeho ústava. Na italské království byla rozšířena ústava Piemontu z března 1848, poskytující králi všechna práva hlavy státu a výkonné moci. Zákonodárná moc byla svěřena parlamentu, sestávajícímu ze dvou komor, ze senátu jmenovaného králem a zvolené poslanecké sněmovny. Volební právo se dostalo jen necelým 2% obyvatel, pouze mužům od 25 let, kteří uměli číst a psát a platili nejméně 40 lir přímých daní ročně. Tíha této vlády dolehla v podobě vysokého zdanění a zabírání občinné půdy, především na rolnické masy. Jejichž odpovědí byla neutuchající místní povstání, zvláště silná ve střední a jižní Itálii. Vláda posuzovala hnutí jako banditismus a podle toho s ním jednala. I přes všechnu svou neúplnost a nedůslednost byl však dějinný proces, který skončil 20. září 1870, procesem objektivně revolučním a progresivním. Konečně byla Itálie zbavena těžké klatby staleté rozdrobenosti a rozvoj kapitalismu, proces naprosto nutný jak z hlediska dějinného poslání buržoazie, tak z hlediska růstu a formování proletariátu, postaven na novou širokou základnu. Současně byl dokončen proces formování italského národa a sjednocená Itálie si vydobila právo hlasu a samostatné významné postavení ve společnosti evropských národů. A konečně likvidace světské moci papežů vtiskla více než cokoliv jiného novodobému sjednocení Itálie přímo celoevropský a celosvětový význam.